Allianz Arenou už se pár let neprošel, někteří mu ale pořád zazlívají rozhodnutí z doby, kdy tam jeho slovo znamenalo zákon. Trenér Pep Guardiola, který momentálně táhne Manchester City za anglickým titulem, je opět pod palbou kritiky od dlouholetého týmového lékaře Bayernu Mnichov. Podle něj katalánskému stratékovi vůbec nezáleželo na zdraví hráčů, Hans Wilhelm Müller Wohlfahrt poprvé navlékl oblečení v barvách Bayernu Mnichov v roce 1977, lékařem klubu byl téměř 40 let. Odešel až v roce 2015, a nezrovna v dobrém. Jeho role v klubu byla totiž značně snížena po příchodu Pepa Guardioli, katalánský trenér už v Mnichově dva roky nepůsobí, 75-letý Müller Wohlfahrt se od té doby stačil vrátit. Guardiolovi ale pořád nemůže odpustit. Úplně přehlížel lékařskou profesi, nešlo mu o rekonvalescenci hráčů, jen o to, aby je nic nebolelo. Bylo to úplně odlišné od mé filozofie, rozčiloval se v rozhovoru pro německou televizi ZDF. Myslí si, že všemu rozumí lépe než všichni ostatní, podcenil mě a mou roli v klubu, byl jsem na stejné úrovni jako on. Proto se snažil moji roli zmenšit při každé příležitosti, dodal zkušený doktor. Guardiola Citizens suverénně kráčí za anglickým ligovým titulem a není nic, co by ho mělo trápit, Müller Wohlfahrt si přesto myslí, že 47-letý taktik není jen samá sebejistota. Je to člověk s velmi nízkou sebedůvěrou, jen se to snaží především schovat. Vypadá, že žije v neustálém strachu, nebojí se proher, ale ztráty moci, tuší lékař, nakolik je jeho kritika objektivní, a nakolik jen osobní zášť, těžko soudit. Jisté ale je, že Guardiola v této sezóně moc důvodů ke ztrátě sebedůvěry nemá. Jeho Manchester City jasně vede anglickou Premier League, a to s náskokem 16 bodů, pořád může vyhrát i Ligu mistrů a Carabao Cup. Sestřih Premier League, Stoke, Manchester City 0-2. Dvěma góly se blízkl David Silva sestřih, Lipsko, Bayern Mnichov 2-1, Bundesligový suverén padl po 13 zápasech.